Tobě česká soda nepřišla jako zvláštní humor? Přišla, ale v český sobě byly kurzy němčiny a byl tam áriec. Česká soda, že jo, tam hrajou árice taky. Je to zvláštní humor, ale je to Turek humor. ještě natočil novou verzi árice teď, která vyleze. A je to vtipný. On tam prostě si pouští Alice wieder da, prostě s Hitlerem, tam hořejí, vole, ty svícny s hákovejma křížema. Je to takový jako zvláštní, nepřijde ti to? Hele jo, je to zvláštní humor, to já naprosto uznávám, ale je to humor, který pořád spousta českých občanů jako akceptuje. Ty vole, tady díky, vole, hakáče, česká soda, pohoda, jo. Tak... Je to česká soda 2.0, je to fenomenální, je to něco strašného. Samozřejmě myslím si, že jsou lidi, kteří by asi se na to raději dívat neměli. Smrtící koktejl.